ten notes jsem měl dostat já. Jaký notísek? Zlatý důl, krouhej smutný. A co to je? Seznam kontaktů na různé lidi. Na jaký lidi? Kurva, důležitý lidi, vole! No, to je jako tajná kuchařka. Nebo já nevím, kdo ti to přiblížil. Prostě každý recepák, který ten notes má, tak se má dobře. Hlavně finančně, že jo? Ale hovno finančně, o prachy jde, vole! Kurva! Prej v notesu cokoliv u zlatý husy v bramboračku. Mají dokonce kontakt na toho, co zabil toho mrazíka. Myslíš mrázka? Jo, toho. Jak je tohle možný? Ten blbeček je tady sotva měsíc a on mu ho dá, vole, já tady makám leta. Leta tady makám a čekám, až ten kreten Mahjong se stoupí dolů, vole, vezme mě pod klepeto a řekne Františku, vole, za všechno, co si pro nás udělal, ti tady dávám zlatý důl, ale on ne, on ho dá jemu a já se ptám, proč. Řek mu, že mu ho připomíná, že je prej stejně hloupý, jako býval on. To je přesný. No jo, Fáňo, ty jsi hloupější. No, taky bych řekl. Jdu se převlíct. Čau. Nazdar. Nazdar. Tak co? Všechno v pohodě? Jo. Jo, jo, jo. Sáčko. Co sedí? No. Kačátka taky. Co máma? Dobrý? Jo, máma dobrý. Jo. Kytku zalejváš? To? To jo. Tak to je dobře, to je dobře. Holku, máš? Víš, jsem pořád tady a když přijdu domů, tak seš tam ty. Tak co se takhle ptáš? No, protože jsem tu strejda. Přízeň. Nechci, aby si myslel, že ten notísek se mu šlohnul já. Kurva, nechci, aby si ho mlátil. Chci, aby si ho jenom okrát. Ty jsi se zbláznil. Tolik ti nedám. Ty myslíš na tu Arménku? Ona je taky hluchavka? No. Učej, no dobrý, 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 promiň, promiň. A jak jí chceš volat, když jenom hláš? Ale jo, SMSky, jsi nějaký chytrý chlapečku. Takže ty se zabouch do Arménky. Dobrý, Arménka, dobrý, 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 no dobrý, promiň, mlčím. Takže, jdeš do toho se mnou, nebo ne? Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku. Hovado! Vole, sám seš magor, vole. A vypadni, vypadni odsaď, vole. Mazi od mýho domu. Mazi. Nebo si tady vystuj důle. A mi vypadni. Hele, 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 pojď sem, pojď sem. Chceš si vydělat kilo? Jo. Jo, tak půjdeš do hotelu a řekneš recepákovi, že je debil nebo tak něco a on tě vyvede. Jo. Až tě vyvede, tak ho tady zdržíš. Je ti to jasný? Jo. Dobře, tak běž a neposer to, chlapče. Hele, to kilo. A jo, ty jsi nějaký bystrej. Tak běž, běž.
chodí přes park. Jo. A. Teď si to lepíš. Mazej za ní. Musíš mu šlohnout všechno, co má, aby to nevypadalo, že chceš jenom ten notísek. No. Mazej! Nazdar. Čau. Od kdy spíš pyžamu? A co jako? Ty mě ze čeho podezříváš? Já ne. Proč? Tě představ si, mě někdo přepad. Kousek od hotelu. Kecáš. Nekecám. Peněženka v prdeli, mobil, hodinky. Ty vole. Byl jsi na policajtech? Tak má to význam. Učíš se rychle. Jogurt, viď? Si dáváš. No, a to je všechno, co ti ukradli? Ještě takový notýsek. Notýsek, jo. Notes, co mě dal ředitel. Počkej, ředitel ti dal svůj notes? No. Ty vole, víš, co to je za notes? To je zlatý důl? Já to vím. No to jsi takhle klidnej, když tě ho někdo vyčoruje. Ale fakt mě víc teda sere ta peněženka a ten mobil. Ten notes byl k hovnu. Jak hovnu? No ty čísla nejsou aktualizovaný. Polovina je nefunkčních. Druhá polovina odkazuje někam úplně jinam. Fakt jo. No. Kecáš. Nekecám, jsem to testoval celou noc. Ale podle mě řídil ten notes hodně dlouho nepoužíval. To jsou samý pevný linky. Strejdo, ty kontakty nefungujou. Ty vole. To znamená, že celá akce byla úplně na hovno. No. To je v prdeli. Co je? Vrátíš mi tu peněženku? Ten mobil? A to víš, že jo. No ale zadara to nebude. No nic. To se převlíct.